Zamýšlený a nepopisuje žádnou skutečnou osobu ani událost. 14. duben 1970. Bratři a sestry, podívejte se na svého souseda. Je možné, že jeho blízký bojuje někde v jihovýchodní Asii. Naši hoši se snaží ze všech sil, aby si tam v dálce neposkvrnili duše. Proto se ptejte, co děláte vy tady? Když se podíváte do zrcadla, hledá váš odraz ve světě materiální užitek? Ještě jsem neskončil. Promiň, tati, promiň. To bylo zajímavé. Co má člověk z toho, když získá celý svět a přijde o duši?